Já se jmenuji Jirka Jor a jsem rozvozce pečiva. Tak veteránismu a autům starém se věnuju tak 25 roků asi zhruba. No, šel jsem po Octavii, měl jsem jednu předtím z 62. Ale pak jsem káp na tudle a ta mě teda padla do oka, tak jsem to vyměnil. Je to Škoda Octavia 445 z roku 59. V podstatě rodinný vůz, který jsme si vymazlili do podoby svý a slouží celé rodině jenom na výšky veteránů. Naše auto žádný konkrétní jméno nemá. Vnučka ho nazvala auto na Nanu, pak když byla malá, ještě jako nemluvila řádně, tak jsme s ním jezdili spolu na výlet na Nanuk, na zmrzlinu a tak vždycky volala dědo na Naňu. Tak je to prostě nanukový auto. Tyhle starý auta, to je prostě, je to spolehlivý a bez nějakých komplikací. Jízdní vlastnosti tohle auta jsou dobrý, není to na žádný závodění, trošku to cestuje, ale to prostě k tomu patří. Je to prostě o pohodě, no. Když někde projíždíme, tak jako lidi se zastavujou, mávají, vzpomínají asi, že ty auta vlastnili a měli je a když někde zastavíme si na toho Nanuka, no tak se zbíhají, okukujou, dávají záludné otázky. Jako jsou rádi, že to vidějí.